Prolog Manuál zločince. Tyhle rady jsou příliš staromódní. Řídila se podle nich mafie ve třicátých letech ve Spojených státech. Ale i tak stojí za to si je připomenout. Takže, nikdy nic nevyzradit poldům. To je pravidlo číslo jedna, které dodržoval každý gangster s kouskem cti v těle. Když zemřel kámoš nebo nepřítel, pár dní se gangster neměl holit. Strništěm se přidávala na jeho soustrast. Taky platilo, že na nepřítele se nesmělo střílet v přítomnosti ženy. Sicilané radili, počkejte, až žena odejde. Šetrnější je oddělat nepřítele po mafiánsku, tedy ze zadu kůlkou do hlavy. A kámoše vždycky pomstěte. Stávalo v kodexu mafie. Zvlášť tohle pravidlo se dodržovalo bez výjimek. Jednou se stalo, že číkékskému gangstrovi praskl při projíždce na koni třmen. Gangster spadl a kůň ho ukopal k smrti. Za pár dní si koně vypůjčili dva jeho kamarádi, odvedli ho na místo nehody a tam ho dvakrát střelili do hlavy. Ale my nejsme ve 30. letech ani ve Spojených státech či na Sicílii. Jsme v 21. století a jsme v Česku. V malé zemi, kde je 10 milionů obyčejných lidí a asi tisícovka dalších, která tu rozhoduje o všem a všech. Jsou to ti vyvolení. Tedy někdy i demokraticky zvolení. Ale i takový se dají koupit. Ostatně, jako všichni. Záleží jen na ceně. A pokud se mezi tu tisícovku chcete dostat, musíte mít ostré lokty. Jestli vás nebaví čekat celý život na příležitost, na náhodu či na zázrak, pak tu existuje ještě jedna cesta. Je to taková zkratka. Je dost riskantní a hodně nebezpečná, ale občas funguje. Je to cesta zločinu. Podvody a tunelováním se dají vydělat velký a rychlý prachy. Ty je pak třeba vyčistit, rozmnožit a jít do dalších kšeftů. Jinak by byl člověk za pár měsíců opět na suchu. A platí, že když do toho vlaku jednou nasednete, už z něj těžko vystoupíte. Cesta zpět není. Život pak bude čím dál rychlejší. Takový expres, pendolino, šinkanzen. Budete mít velký náklady. Přijde barák, ochranka, drahý auta, luxusní dovolený. Milenky. Prostě náročný život. Občas nějaký drogy. A taky problémy. A ty je potřeba řešit. Abyste v tomhle životě mohli vydržet, musíte dodržovat pravidla. Podle vzorce chování Radovana Krejčíře se dají vymyslet nová, moderní a hlavně česká pravidla. Takové Desatero Padrína Krejčíře. Za prvé, Inkognito. Nesmí být na vás upřena pozornost. Nikdo o vás nesmí vědět. Pro okolí musíte být jenom stín. Musíte lidi donutit, aby se vaše jméno báli vyslovovat. Za druhé, Úplatky. Když už se něco zvrtne, Chce to mít dopředu pojištěný u policajtů, politiků a justice. To jsou základní pilíře mafiánského polosvěta. Čili udržovat bratrstvo kočičí pracky. Za třetí, bílí koně. Nikdy netahejte do špinavého biznesu členy rodiny. Děti a manželka musí být tabu. Všude v biznisu před sebe strkejte bílé koně. Těch není nikdy dost. Za čtvrté, vražda. Vražda je nejhorší reflektor, kterým na sebe můžete upozornit. Ale platí, že nesmíte mít slitování. Když vás někdo podrazí, připraví o peníze nebo ohrozí váš život a život rodiny, musí za to pikat. Za páté, výstraha. Takže pokud vražda, musí být dokonalá. Podrazáci se obvykle nechávají rozstřílet, aby všichni v okolí viděli, že si tohle nesmí nikdo dovolit. A když je to osobní, tak se k tomu přidá navíc benzín a sirky. Samozřejmě bez stop. Za šesté, zmizení. Ale když chci mít opravdu klid, tak nechám člověka jen zmizet. A když je zmizelej, tak je zmizelej. Nesmí se najít tělo. A je to. Tečka. Hotovo dvacet. Za sedmé. Prachy. Prachy jsou to nejdůležitější na světě. Když je nemáte, jste nula jste nic, jste kapka v moři. A všichni si s vámi vytřou. Musíte umět prachy vydělat a taky musíte dávat pozor, aby se vám peníze při praní a čištění příliš nepostráceli po cestě. Za osmé dojem. Prachy jsou prostředek, jak žít a jak si užívat, jak ukázat svou převahu, sílu a moc. Prachama musíte vždycky udělat dojem. Vykašlete se na pěti tisícovky. Radši vyskládejte na stůl pět balíčků po tisícovkách, než jeden v pěti litrech. Za deváté, právníci. Musíte mít skvělé právníky. Protože když už se dostanete do sraček, tak jediný, kdo vám pomůže a bude vám na blízku i ve vězení, je advokát. A věřte tomu, že když mu hodíte na stůl tašku z 50 mega, tak pro vás udělá všechno. Bude vám do vazby posílat i koncipientky, abyste si užil. A byl v klidu. Za desáté, zbraně. A taky musíte mít arzenál dobrých zbraní. V Chicagu používali mafiáni v době prohybice americký Thompson ale tady byl nejvíce v kurzu Škorpion nebo chorvatský Agram. A úplně na závěr je potřeba mít plán B. Nakonec se totiž může stát, že něco z toho selže, nebo se podělá úplně všechno. V tom případě platí, že musíte mít plán B. Vždy a za všech okolností. Plán B nemusíte vymýšlet na deset let dopředu. Stačí, když budete mít plán B na jakoukoliv nečekanou situaci, v níž se ocitnete. Musíte jednat rychle, bezprostředně a přímo čaře. I v těch nejzapeklitějších situacích musíte myslet. Hlava vám musí šrotovat jako počítač. A vězte, že mozek je nejvýkonnější počítač na světě. Vždycky je možnost, jak se dostat i z té největší šlamastiky. Jestli něco dělá z obyčejného gaunera skutečného gangstra, pak je to právě plán B. A Radovan Krejčís byl skutečný gangster. A mistr na plány B. Část první. Plán B. Poslední, co viděl, byla blížící se ruka. Pak už nic. Omdlel. Útočník mu na tvář přiložil kapesník s chloroformem. Pak nastala tma. Černo. Nic. Spánek. Po nějaké chvíli přestal chloroform účinkovat. Muž otevřel oči. Viděl rozmazaně. Spatřil jen tmavý, stísněný prostor. Zjistil, že je v nepřirozené poloze. Nohy skrčené, hlava u kolen. Po další chvilce našel koutkem oka malé záblesky světla. Teprve pak si uvědomil, že je zřejmě v kufru auta. Napadlo ho, že se mohl někde opít a že prožívá opilecký sen. Jenže si vzpomněl, že nepije už 20 let. Kromě občasných přípitků na oslavách nebo svátečního piva k obědu. Zauvažoval, že je to jen sen. Už několikrát se mu zdálo, že prožívá něco skutečného, jenže to mělo vždycky happy end. Když se mu to někdy přihodilo, měl vždycky spocenou hlavu a probudil se ve své posteli. Ležel, měl natažené nohy a byl přikrytý dekou. Vždy se probudil ve své ložnici. Vedle něho spokojeně spala žena. Na stole měl budík, který byl nastaven pravidelně na půl šestou. Vzbuď se, Hergot, tak už se vzbuď! volal vnitřní hlas. Jenže pak si muž uvědomil, že slyší sebe, že to není vnitřní hlas, že to není sen a že slyší sám sebe, jak volá o pomoc. Byla to realita. To poznání, že je naložený v kufru auta a že jede neví kam, bylo děsivé. Ten pocit, když si vzpomenete, že vás někdo přepadl a unesl, byl skličující. Každé leknutí prý zkracuje život. Tenhle šok musel staršímu prošedivělému muži ubrat deset let. Občas zaslechl pískání brzd, pak cítil nerovnost terénu. Auto evidentně silo ze silnice na lesní cestu. Muž slyšel, jak mu buší srdce. jako by chtělo vyskočit z těla. Bylo to tak silné, že to přehlušovalo všechno ostatní, Lukot žil na spáncích, byl nesnesitelný. Tlak na prsou se zvyšoval. Kdo to nezažil, nemůže pochopit. Lambert Krejčíř to zažil.